Vyklady tu pořádali barevný týden. Pro každý den určili jednu barvu, ve které jsme měli tři. Modrá, úterý zelená, středa duhová, čtvrtek červená, v pátek černo bílá. Na střední škole se na prvním místě umístila G na B. 13. ledna v paláci Žofín se uskutečnil maturitní ples Edukanetu. Maturanti si připravili zajímavý program, včetně půlnočního překvapení. Věříme, že si to všichni užili a těšíme se zase za rok. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't.